vidím, já vidím. Mrtvej, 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 pěkně jste to dali, dobře vy. Kde? Mě, za barákem, tady za barákem. Druhý ti leze do baráku. Má málo, má málo. Ty vole, zasraná pánvička, vole, tři hity jsem do ní dal. Tam už jsem před. Nice. Počkej, vysyp to, vysyp to. Dovnitř, dovnitř, jedem, jedem, jedem. Auto, auto. Tamhle běží další. Zazvrat to znovu. Pod náma ještě, tohle, vylezte. Piči, kurva. Tady u nás. Málo, a málo, a málo. Máš na výběr, zvedni jednoho, druhý chcípne, jde modrá. No já zvednu, vole. Tady. Na mě bys to zdržovat, pojď. Já už to dobíhá, chcípnem. Ježíš, on mě hitnu. Či. Na tě pomstil aspoň. Čurák. No tak poslední je za tím kamenem, ne? Nice. Show me what you got. Ty pičo, kámo. Tady je hodně lidí, ale. A do piči. Pojď ke mně někam. Já jdu tady do toho malinkýho. Do jakého malinkýho? On se přede mnou. To je proberu aspoň. To je hodna, ty vole. Tady taky. Tak ale fakt jako, pojď, pojď, pojď. Pojď na ty další, hele. Já už mám tady uzinu. Já nic nemám, vole. Dobrý, no, dal bys mi něco třeba, vole. Tady máš tu uzinu. Dík. Ty kokot. Je mi náboje. Já nevěděl jsem kam lezli ty vole vůbec. Jo, oni půjdou sem. Druhej, hele. A tady půjdou taky. Myslíš? Tam nebuďte na piču místo. Viděl jsi někoho běžet někam tady? Mrďat. Přijde, že jsem nikdo nešel ty vole. Ne, no. Když tak než jdem do stejných hůzů. To je jedno, jako půjdem spolu, vole, radši teď. No je dobře, tak nepůjdem. No to jo, příští už s tebou. Už jsem jdou, už jsem jdou, už jsem jdou ke mně, chceš mě dupat. Tak bacha. Venku! Tam mnou někde, zalez, zalez, zalez. Běží tam, běží tam. Bude obíhat k tobě. Běží kolem mě, běží kolem mě. On neví, že tady jsem. Jde ke mně, co? Je to já běžím. Tady na roughouse, abych viděl. Byl knokle jenom. Pojď dovnitř klidně. I tady je víc podělám, že? Má tady scar, vole, jestli chceš. Na boje chcou. Čtyři. Aha. OK. Tak nic. Tady je odsadě pěkně na solin, to si měli poběží, tak jenom vykouknu. Mě říkej, že už tady nikoho nemá. Co to je? To je si prdel. Tře. On stál v rohu, v té lampě a čuděl. Proberem tady ten zbytek a půjdem do piči. Okay. Musím úplně... Ne, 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 zalez, zalez. Nevím odkud, nevím odkud. Z kopců, vole. Z kopců. Jo, z kopců jsou dva. A kam běžej? Běžej sem? Jo, běžej sem. Už jde po mně. Tady máš M-ku, Petře. Počkej, já mám AK-čko, kam? Já vidím, napravo běží jeden. Běží vlevo, vole. Vleva. Polez ještě ke mně, hele. Ty píče, ty jsi děláme. Pojď radši dovnitř, rychle, běž dovnitř.
Ale vyberu, no, tak bych, tam toho vzít a běž dovnitř. Ať ti ten druhý je kde? Tady u mě. Ne, ten, tady, tady ten, jak říkal, no, tam ten. Pane, tady. Má 8 do hemky, kámo, já si ji nevezmu prostě, já si chci si tu hemku a tady nic není. No a tady máš těch 8, vole, jestli ti to něčemu pomůže, vole. A jestli to něčemu pomůže, tak já ti dám do AKčka, tady 90. No, tak ty vole, já se ani nevejdou do píči ke mně, vole. Tak jeden běžel zleva zprava, jako běželi dobře, ale ten debil šel do baráku. Nešel venkem, vole. Takže tam zaskočil nasypanej a ten druhý vybíhal, protože... I must go fast! Měl by to trvat ten kilák přeběhnout. 15 vteřin, 20 vteřin jedna kostka, tam je to 2 minuty, vole, hovno. 2,5 minuty, ty vole, nějak tak. No a dobrý, vole, už nechci jakáčkový náboje, do piči. The fuck, man. Půkám na nohy. Že jsi tak udejchaný, jak běžíš, vole. Doufám, že ta motorka ještě odjede. Já řídím. Tak vole, tak řídíš. Tu otevří, no, jdeš dál. Na píči. Takže máme pod motorce. No to ne. Ještě probám. Ježišmarja. Ty zavřel dveře, ne? Ne, já jsem najel přímo na ten na rantu od dveří. Počkej, ty jsi ty zavřel. Jo. Tak děti, tyhle koberce jsou úplně... To byla mi přijde, že babička měla podobné. Ty za komu už ne, jako to byly 3 druhý koberců. Tady ty byly za nacistů. Na to, vole, ta textura jak je pomrdaná prostě. Jak to jenom zvohejbali, vole. Jo, jak se nevidět, jak je to... To je srčka. Jak to jste formovaný, že je rozhozený, jo. Já bych možná přiběhl na ty baráky pod, za silnicí. Asi jo, tady už to nebude znovu. A už nepojedem. Můžeme. Chceš jet. Tam projedem a jsme tam. Vyskočíme a jdem do baráku, to je jako všechno. No a povídej, co jsi chtěl, že ty jsi... Přeskoč to, přeskoč to. To nevyšlo, vole. Do piči, já to musím oběhnout, tak debil. Přiš, že to jede sem, vole. Ne, počkej, počkej. On se zasek. Tak jsem debil. Já zase neměl automat, vole. No nevidím, už jenom to. On odjel do piči. A něco no, sem jede jinýho. Slyším vehikul, projíždí kolem. Auto tady kolem nás jede. On je sám asi. Jde dál. Jde na motorce jel sám na... Do kundy, jak tam běhá dole buzerony, tak sere. Čurák zase. No, tak kde je to běhá? Nahoře, vole, v oknech, potom dole v garáži. Běhá ty vole, kdybych si kopl do mraveniště. A má. No, vole, má všechno. Má. Dobrý, zalez to bylo, vole. Na tě mrdám ty puzno. Ty bandáš. Mrdám na něho dám. Ale střílej ještě. Ty kokot. Hej, pak jak tě hitne. Tak jo, jako víc, když mě hitne, myslím. Je ujebe jak nic. Tam jde vidět úplně na piču. V horním okně, levím. Úplně vpravo. Už jede sem auto, vole. Pičo, tady parklo, ne? Dej mi to osmu, dej mi to osmu. No tou boudou je, jo. Je za tou boudou. Tady jsi mi vyhodil, vole. Začal drýbat zrovna, proč? Parklo. Tamhle.
OK. V tom baráčku s jedním patrem, vole, na northeastu teď, hele, od nás. Bacha. Petře! Tak kluci, já jdu spát, ale jak si mějte. To prostě... Hele, mě jeden v tom, ještě tady je jeden, jo, už. On se to, děláš si prdel, jestli to zmenšilo, já jsme furt dřevu. Máš pití nějaký? Jo, tady vyhazuje jeden na díťák. Já se mážím, vole. Někdo sype. Bacha, bacha, jo. Pivo, hlídej. Vlastně na hajzlu klidně. Oni tady běhají kolem nás teď. Má se na tom hajzlu. Odkud mě sem kdo sype do piči. A tady furt běhá, no jsou pod náma ty mrtky, no. A něco sem ještě jede. By to chtěl, aby někdo vysypal dole. Něco sem hážou. Knokle jeden. Kde seš? Mrtví jsou mrtví. To je debil, on si jel do země. Ty kokot. Mám kový nápoje pivo. Dostal to mám v té vodě. Bacha, bacha. Nevím odkud je. Zalez. Myslíte náboje, ale zalez, prosím. Jsou na tom kopci prostě, no. Já ho vidím, tamhle čumí kopet. Já mu měl hlavně. Ty pičo, někde před náma přímo na 285. Jo, vidím, tamhle u stromu, vole, ne? O té špína, jo, čumí, píkuje od stromu. Vidíš ho? Vidíš tu kundu? Nevidím, počkej, já tady mám to. Dal hit. Jsou nás lidí. A my jsme furt safe. To byl nejlepší nápad si sem přejít. Mám 5 first aidů, jestli chceš něco. Zatím ne, já tam typka. Když to kopce se mu vidí, ty vole. Už potřeba by to dojelo. Ty piču, kde tu dopeš, ty kopce. To je ono, vole, to je přesně ono. Já tam nemůžu, protože nás sype z toho skurveného pole, vole. Kretén zasraný. Jsme v saveu dobrý, jako já to prce nikam nalezu zatím. Tamhle si jdou dva dokonce, hej dobrý, ty jdou na toho zmrda, co nasypal. Pivo, za náma jsou dva na kopci, to je možná lepší target teď. Bus tam sypat, běžej z North Westu, vole, vidíš ho. Nevidím. Přede mnou přímo běží ke stromu, teď si zalez za strom. Tamhle čumí. Musíš vidět, kámo. Oni ho zabili. Je mrtvý. Vlazí se. To je jiný. 10 lidí. Při kokot. Není žádný jsem, no ten cipač už tam není, vole. Pod náma jsou. Ty piče. Ještě tady je jeden pod náma. Mám je všechny tři. Ty pičo, nejsou. 4 lidi, kámo. Fuhuuu. Jsem tu MPčko spíš, než ten vektor. Když nám extended. Tamhle v tom baráku někdo, já nejsi tam dohodím, vole. Ne, no nevím. Nedohodím, no. No, líklo to do okna, ty vole. Tý boudě už nemůže být taky a my máme 33 vteřin. Musím vzít ten červený baráček u nás zleva, vole. Jdeme? Nad oknem, pojď 3, 2, 1, teď. Ty vole. Acha na okna, jo, na všechny. Ty koko, to je další tady jsme akorát save v rohu, ty vole. Ty kokot. 4 zmrdi. That's all, that's fucking...
No, no, vysypte se. Ano, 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 ano. Dej mi healy nějaký. No. Nějaký first aid nebo něco. Já nemám žádný drogy, vole, na pití už. Mám já jedno. Taky ne, to je jedno. Kamo, dva jsou. Třeba nejsou ani spolu, vole. No tady dupek k nám. Bacha. Počkej, oh shit. Máme ho tady za dveřma. Ne, Petře, Petře. Neriskuj. No je tady nalevo od nás, vole. A my ho musíme zabít, my se odsaď nedostaneme, vole. On tady, píču, otevřel dveře, vole. Ah, nice try, mate. Už to jde, Petře. Tady je přes rok, ty vole. Před náma jde. Tady je hned za nám, nemáš granát, ty vole? Ne. Stál nasypáno. On tam umřel v té zóně, když utíkal, kámo. Ty píče, nice, vole. To je ono. That's the fucking game. Tak se to kurva dělá. Ty vole. Dva v kuse, vole. Dva za sebou skoro, vole. Uch, ty kapi, že jsme si vybrali barák, který tam byl asi 4 zóny, ty prde. Kámo, já s toho mám takový radost. Si byl v zóně. Já jsem ho hitnul totiž, kokota, ty vole. I like what you got. Good job.